Ahoj, vítám vás u dalšího videa z mého života u koní. Ten večer, který jsem po prvním tréninku ve stájích trávila pro jistotu u babičky, jsem jí dlouho do noci vyprávila své zážitky. Ukázala jsem jí fotky, které jsem fotila, a video, které mi ještě ten den zaslala majitelka stájí. Ukázala jsem jí Andyho, o kterém jsem básnila snad věčnost, a když jsem se podívala na hodiny, bylo už něco po půlnoci. Došlo mi, že jsem extrémně unavená, ale potřebovala jsem za sebe dostat všechny pocity a zážitky. V sobotu jsem stávala až na oběd. Když jsem se šla dolů, našla jsem tam spolu s babičkou v zahradě mamku. Zarazila jsem se, protože jsem nevěděla, co se děje. Stalo se něco? Zeptala jsem se. Dobré ráno, zlato, pozdravila mě mamka a mávala rukou na znamení, ať jdu k ním. Objala mě a spustila. Hlavně mě nech mluvit. Co se sakra stalo? Honilo se mi hlavou. Babička mě ráno zavolala, že se mnou chce něco probrat. Řekla mi, co máš v plánu a co má v plánu ona. Co má v plánu? Co se tu děje? Ukázala mi fotky a videa, pokračovala mamka. Hodila jsem po babičce zamračený a tázavý pohled. Jak mě mohla zradit? Ne, neměj jí to za zlé. Rozhodně nebudu ta, která to tátovi prozradí. Chci tě podpořit. Zanedlouho budeš mít narozeniny a babička mi řekla, že by ti chtěla k narozeninám zaplatit na půl roku trénink, než si na ně ve stájích vyděláš sama. No a já ti pronajmu toho Andyho, nebo jak se jmenuje. Je to opravdu fešák. Stále jsem tam v šoku a nevěděla, co se děje. Hlavou se mi honilo tolik myšlenek. Jsem už vlastně vůbec vzhůru? Dívala jsem se z jedné na druhou a nedokázala se vzpamatovat. Po té dlouhé chvíli ticha, kdy jsem se dívala, jak se usmívají od ucha k uchu, jsem se pomalu vzpamatovala. Počkat, co? No co, zlato, já ti tu oznamuju takovou ohromnou novinu a ty jsi mimo. Pronajela jsem ti Andyho a babi ji zaplatila tréninky. Do očí se mi vlily slzy. Skočila jsem oběma kolem krku a s brekem jsem jim děkovala. Zlato, ale tátovi, ten tvůj plán řekneš sama. O pronájmu ani slovo, já se s ním nehodlám hádat. Ten den jsem s mamkou ještě zajela do stájí, protože chtěla Andyho vidět naživo. Když odjela, konal se další trénink, opět skokový. Vzali mě sebou, ať při zahřívání při výšce protáhnu Andyho, a dohodli jsme si s trenérkou na soukromých hodinách. Před skokama jsme koníky rozehřali na výšce, poté nás trenérka rozdělila do dvou skupin. Jedna skupina dál krokovala a klusala v okruhu a druhá skupinka se chystala pomalu na skoky. Tu vám dám zase nějaké záběry. A samozřejmě nesmí chybět fotky, které jsem dělala, když jsme s Andym dokrokovali a šla jsem fotit.
Po tréninku jsem se opět postarala o Andyho a vypustila ho do výběhu, kde jsem s ním ještě nějakou dobu trávila čas, abychom se zblížili. Cestou domů jsem myslela na to, jaký bude první trénink. Neskutečně se na něj těším. Představovala jsem si, jaké to bude, a ani jsem si neuvědomila, že už jsem vlastně doma. Stála jsem před domem a došlo mi, že táta ucítí koně a bude se ptát. Nechce se mi domů. Nechci si kazit den hádkou s tátou. Z mých myšlenek mě vytrhlo otevření dveří, ve kterých stál táta. Co tu stojíš? Pojď domů, usmál se. Překročila jsem práh, když v tom se tátův úsměv vytratil. Kde jsi pro boha byla? Smrdíš jako kůň? Do háje. Pomyslela jsem si a sklonila hlavu. Nechceš mi něco říct? Zeptal se táta. Pojďme dál. Nebudeme to řešit ve dveřích. Víš, tati, mým snem je jezdit na koních. Mám je ráda. Zlato, tohle jsme už probírali tolikrát. Neplatím ti drahou školu, aby si kydala hnůj. Jenže já tu školu nechtěla. Chtěla jsem studovat chov koní. Chtěla jsem mít vlastní hřebčín, chovat koně, trénovat koně, závodit. Tati, promiň. Po škole nastupuju do stájí. Už mám podepsanou smlouvu. Je to můj život a já v něm chci být šťastná. Chápu, že koně nenávidíš, ale já je mám ráda a chci dělat to, z čeho budu šťastná, co mě bude bavit, co mě bude naplňovat. Táta se otočil a odešel. Jen tak, beze slova. Čekala jsem křik, hádku, výčitky. Tohle jsem fakt nečekala. Nevěděla jsem, co mám dělat. Mám jít za ním, nechat ho být? Udělala jsem krok kupředu, nech ho to vstřebat, ozvala se mamka. Pojď se najíst. Večer, když jsem se chystala jít do postele, si mě táta zavolal. Víš, dlouhé roky jsem se s dědečkem hádal, protože se po smrti jeho bratra uzavřel a trávil celé dny u koní. Vyčítal jsem mu, že se o mě nezajímá, ale neuvědomoval jsem si, že u těch koní tráví čas, protože díky nim zapomíná na tu bolest ze ztráty. Brácha byl jeho nejlepší kamarád a jeho smrt nesl opravdu těžce. Byl jsem puberťák. Čekal jsem, že se bude celý svět točit kolem mě. Byl jsem tak zahořklý, že jsem se s ním tenkrát v nemocnici ani nerozloučil. Do dneška si to vyčítám. Je přirozené, že máš ráda koně. Když jsi se narodila, poprvé po dlouhé době se usmál. Každé prázdniny tě chtěl mít na ranči a vozil tě na koních. Nechci, aby jsi byla nešťastná. Dělej, jak myslíš. Nebudu ti stát ve štěstí. Dal mi pusu na čelo a odešel. Stále jsem tam a nechápala, co se právě stalo. Tenhle okamžik jsem si představovala úplně jinak. Tuhle reakci jsem opravdu nečekala. Odložila jsem knížku a usínala s myšlenkou, kterou mi říkala babička. Věci, ze kterých máš obavy, budou nakonec v pohodě a ty zjistíš, že jsi měla obavy naprosto zbytečně.